Foukaná izolace Izolux své pomocí, výjimečná nabídka. V Čechách ojedinělá. Ušetříte minimálně polovinu nákladů a přesto dokonale zateplíte. Zateplíte nejzazší díry, škvíry, mezery, dutiny. Zateplíte stropy i krovy. Firma Pavel Ščudlík vám k Izoluxu, certifikovanému výrobku s výbornými tepelně izolačními vlastnostmi, zapůjčí pukar a hadici potřebné délky. Dosáhnete s ní až do výše 2. patra a vzdálenosti 25 metrů. Pukar hravě zvládne jeden člověk, hadici druhý. Ve dvou dokážete během několika minut zateplit dutiny o tloušťce až 30 cm. Není nic snazšího. Tak s firmou Schatzporo i s materiálem Izolux pracujeme a spolupracujeme s touto firmou už více jak 10 let. Zateplení s Izoluxem je zcela jednoduché, efektivní, myslím si, že i velmi levné vzhledem k ostatním stavebním zateplovacím systémům. Zvládne to v podstatě každý trochu šikovný člověk. Naše firma spolupracuje s firmou pana Ščudlíka už velmi dlouho. Vzhledem k tomu, že zateplujeme jak bytové domy, tak rodinné domy, toto používáme, hlavně tedy při zateplování nepřístupných míst v půdních prostorách. Práce s foukanou izolací Izolux zvládne opravdu každý. Foukaná izolace Izolux své pomocí, řešení pro vás. Využijte výjimečné nabídky firmy Pavel Ščudlík. Kontaktujte nás.